zdrav. Příteli, buď zdrav. Však se tak nic nestalo, milej pane. Tož se posaď a daj si a povídaj. No tak, to jsem rád, že jsme se domluvili, sedláku. Znáte to tu dobře? Však já nejsou žádný sedlák, ty blázne jeden bláznivá. Což pak teba neučili slušnému vychování? Já jsou akademický řezbář. No, jinu dědo, asi se budeme muset rozloučit. Není s tebou domluva. Hochu, posaď se, však já to nechtěl tak přehnat. Co pak nevidíš, že ma to celého mrzí? Posaď se, posaď se. A napísa, napísa, a já ti povyprávám příběh, jak se u nás věci majo. Bylo jedno městečko. Lidé se zde měli moc rádi. I já jsem měl rád. Ba co víc, já jsem i miloval. Ale pak přišli oni, kovbojové, a celé to tu zpustošili. Ženy odvedli, obchod odvedli, zbyli jen sami mrzáci a odpadlíci. Ale pak přišla ona, Antoaneta, nebeská kráska. Založila obchod, porodila ženy a městečko opět začalo zkvétat. No a pak přišel on, Herbert. Vykrádá obchod, podvádí ženy. Ach, jak já nesnáším toho špinavce Herberta. I jeho koně mám radši. Tak tady musí být nějací slušní lidé. No, pojď sem, hochu. Je tu jedna dívka, Valérie. Běž tudy do salonu, po cestě ji nemůžeš minout a popolední se tam potkáme. Tam teprv uvidíš, jak se u nás věci mají. Dobře, ty blázně kovbojská. Tak se měj. Mladý pane, prosím vás, omlouvám se, že jsem tak smělá, ale nevíte náhodou, kde je tady banka? Se omlouvám, jo, nejsem úplně odsuť, ale jste tak krásná, mohu se na vaše ctěné jméno. To nevadí, že to nevíte, já už to vlastně ani vědět nechci, ale na mé ctěné jméno se zeptat smíte, jmenuji se Valérie. Valérie, o Valérie, to je ale okouzlující jméno, slečno. To mě úplně okouzloval. Já... Smím vám říkat Valérie? O ano, vy jediný smíte. Ale vždyť já vás ani neznám. Jak já mám říkat vám? Říkajte mi Laco. Už zítra spolu odejdeme a budeme jen navždy spolu. Laco, to já nemohu. Já tu mám snoubence, Herberta. Dobrá tedy, musím ctít vaše mlostné pouto. Rád jsem vás poznal, Valérie. Běžte a na důkaz mé lásky si vemte kapesníček. S Bohem, slečno. S Bohem, Valérie. Dobrej. Nabídnu rum, vínko, whisky, vodku. Vodku, dvojitou. Antoaneto, berme jastu. Fuj, je tu špinavo, zakouřeno. Antoaneto, děláš tady vůbec něco, nebo se jen flákáš a každá jiná ženská v okolí? Necháš ju a odtáhni, odkud jsi přišel. Na té tvoje forky tu nikdy nebyl nikdo zvědavý. Kdo si myslíš, že jsi? Ty magore rent stará. Můžu se prosím tě uklidnit? Chováš tady jak nějaký blázen a lidi si myslí, že jsi jenom prostě nějaký dobytek. Ale... A ty jsi kdo? Ty vůbec nemáš co dělat. Tak se uklidni ty, otravo. Nech ho, nebo tě vyrazím, Herberte. Herberte? On? S nějakou cizí ženskou? Až tady řve po lidé jak nějaký dobytek? Budeme se bít. S tebou? Klidně. Ale ne tady. Než zapadne slunce, tě očekávám na ulici Menhiru. A mimochodem, Antoaneto, tady jsem skončil jen, abyste věděla. Ty jsi tomu dal, chlapče. Co teď budeš dělat? Nic, zachráním svoji čest a pomstím svoji milovanou Valérii. Jo, takhle to teda je. No milej zlatej, v tom případě ti budem držet palce. Děkuji, přátelé. Na vás skutečně nezapomenu. V
Vy jste přišel? Ano, přišel, ale... Už žádné ale, Laco, já vás miluji. Já si to rozmyslela, chci s vámi jet. Chci být s vámi do konce života. Valérie, jdu na souboj s tím snoubencem. Viděl jsem ho, je sprostý, sobecký a ještě k tomu tě podvádí. Nechtěl jsem ti to říkat, ale je to tak. Laco, nechoďte, teď on je nejlepší pistolník z okolí, on vás zabije. Valérie, bohužel je to věc ctí. Zapřísahal jsem se, že toho dobytka zabiju, ať už mrtvý nebo živý. Nechoďte, já vám v tom zabráním. Valérie, bohužel už nejde změnit. Tady máš zpátky svůj kapesníček. S Bohem. Tak, stalo se něco? Vypadáš hrozně. On tam umře. Promiň, cože? Jde tam na smrt. On z toho vyjde jako vždycky. Nezapomínej, že Herbert je nejlepší pistolník, kterého známe. Nějaký neználek zdaleka ho jen tak nepřed. Herbertův život je mi lhostejný, ten ať se tam klidně zemře. Chceš zabouchat do toho mladíka? Tak to seš pěkně blbá. Doufám, že jsi se s ním stihla rozloučit, protože s tím nepočítej, že by se ti vrátil. To je jako možná proti nějakému pistolníkovi nováčkovi. Ale proti slavnému Herbertovi. Ha, ani náhodou nemá šanci. To je jako se ti omlouvám, ale jestli si myslíš, že to přežije, tak to jsem si myslela, že seš chytřejší. A jaké chytré děvče si to bývala. Je mi tě líto. Tak co? To je ale smolej den pro tebe, co? Udělat si ostudu v místním báru a nechat se zastřelit místním bláznem. Jistý kluku, ty seš ale úplně odepsanej. A víš, co je na tom nejsmutnější? Že ani pes po tobě neštěkne. O to se postarám. Víš co, je tě vlastně líto. Až k slzám mě doháníš. Ona tě milovala. A já se mezi vás připlet. Za to se musím zapovídat. Kdo ona? Jsi Valery? Valery je moje starost. Ty jsi radši starý, kde máš Bibli. A přišli si pár odčenášu ty, od Traveler! Co si snad děláš srandu, ty bys skočil do každé rány, ty opilče. Tudy, mě to mrzí. Tady. Valerie zemřela. Co? Což? Laco, ona se oběsila. A proč? Však jsem s ní byl. Proč? Proč se vysl? Tudy, mě to mrzí. Ale věř mi, že budu ctít její památku až do konce. Věř mi to. Bůh ti žehnej, Laco. Odpočívej v pokoji. Herberte, budeme se bít. Dobrá tedy. Budeme se bít.
Yeah, I'm gonna take my horse through the old town road. I'm gonna ride till I can't no more.